Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Game Dev Tycoonu. My jsme začali vyvíjet naše hry. Dělali jsme první dvě, jedna byla taková průměrná, nic moc, druhá už byla o dost lepší. Už jsme dostali lepší hodnocení, lepší recenze a hlavně jsme vydělali docela dost prachu, 143 tisíc už máme. Teď nám teda vzali nájem, což asi nebude jenom za nájem, protože 8 tisíc dolarů za garáž by bylo trošku moc. Zřejmě platíme i nějaký ty enginy a zvuky a tyhle ty kravinky, co se každý měsíc musí platit, když vyvíjíte hry. A no, 50 bodů na nový engine anebo nový téma, tak zkusíme se podívat na nový téma, který je teda docela na prd. Komedy nechci ani romanci, hunting, to by nebylo zajímavý, to by bylo zajímavý, však to známe, ne, ten, jak se to jmenuje, Deer Hunter nebo podobné hry, jako, no, nejsou to komerční trháky teda, ale dá se to udělat, no, hunting, udělat z toho simulaci, krát by bylo dobrý hunting spojit třeba s UFO, že lovíte mimozemšťan. Tak horor nebo komedie, anebo budeme vše tři bodíky. Co pak máme dál? Máme ještě ty piráty, postapokalyptickou, cyberpunk, budeme vše tři bodíky a uděláme nový engine. Takže nic, uděláme develop new game, vybereme téma a teď co vybereme, to je, možná vybereme prvé žánr. Akce, adventura, RPGčko, simulace, strategie, no tak asi strategii ne, s čím by tam byla strategie, s ufonama, s pirátama, cyberpunk, dáme RPG cyberpunk, to bude trochu jak Deus Ex, když to nebylo úplně RPGčko, samozřejmě to bylo taky jako akční, no jako ne akční RPGčko, ale spíš jako 3D střílečka s RPG prvky, to bylo dobrý. RPGčko má dvě pluska, tak to se může hodit. Mohli jsme udělat tu adventuru cyberpunkovou. A nebo kdybych si vyvinul horor, tak hororovou adventuru. Jo, tu děláme příště. Hororovou adventuru děláme příště. Jo, když tady se podíváme, tak PCčka mají ještě málo procent na trhu. Ale zase je levnější vývoj na ně. Jako kdybych to dělal na to G64, tak 20 000 za hru. Vývoj, jako do startu jenom. To je docela blbý. Tak a teď název, wow. Tak co třeba? Tak uděláme, byl Deus Ex, tak uděláme Zeus Dex. Bože. Ne, 2D grafika, no. Ty jo, už by to chtěl 3D grafiku, co? Tak jo. Tak vývoj. Co máme? Máme RPGčko a máme cyberpunk. Takže story úplně nejvíc. Gameplay, ta je hodně taky vysoká a engine můžeme dát na míň. Tak. Šup. A možná bude moc už příště vyvinout rovnou nový engine, i když nevím. Level design, ano, vysoký. Dialogy. Tak je to RPGčko, tak musíme jít trošku výš, ne? Umělá inteligence taky docela, ale tohle na max. Dobrý. Tak uvidíme, jestli se překonáme. 42 bodů. Novinky. Jo. Vydali to Ninvento. Takže to je to. Budeme si moc koupit práva na vývoj her na to, i když nevím, jestli to budu do toho budu chtít investovat. Jo, world design na max, tohle dáme trochu míň, takhle, a tohle dáme takhle. Jo, ká. Šup, potřebuji 50 bodíků zkumných. Jo, to dáme, super, pohoda. Takže si vyvineme si nový engine.
si to odbagujeme, nějaký bodíky dostaneme, no to je krásný. Ještě jeden tam bude. Dělej, ještě jeden. Ha. Ne, to je bug. Tak dobrý. Rychle pryč. Budeme mít rekord, ne? No jasně. Paráda. Paráda, to odklikneme. Vývoj, všechno se nám to hezky načetlo. Tak, vydáme hru. A teď děj se vůle boží. Takže už tady máme recenze, tak schválně. To není dobrý. No, nějak tušili, že jsem okopíroval Deus Ex a je z toho Deus Dex. Tak jo, no, tak to byl docela propadák. Bude se to prodávat aspoň nějak dobře. 2200 za první den. Jo, tak to nic moc teda. Hele, máme tady práci. Někdo nám nabízí kontrakt. Hajde, já nevím, že si jo. Jo. Dohrál Zeus Dex. A byl ohromen naší prací. Aspoň někdo, když ne recenzenti. pokud budeme mít někdy nedostatek peněz, tak nám nabízí práci, no tak... Dobrý. Jo, tady jsou ty kontrakty, to je... Jo, action, no jasně, tak to mi tady vysvětlili. Tady mám ty... Fajn kontrakt, jasně. Za to pak podíváme třeba. Ještě počkáme, kolik nám to teda vygeneruje peněz. No, asi jsme na tom tratili něco. Takový pocit, že nevydělám nějak extra. To se nepovedlo. Já jsem viděl, že jsem měl jít do toho loveckého simulátoru. Tak jo, vygenerujeme zprávu. 4,5. No, vydělali jsme na tom 26 800, aspoň něco. Aspoň něco, no. Jako furt lepší zase, než prodělat úplně, že jo. Tak lepší vydělat nějaký drobný, než úplně ztratit. Takže Cyberpunk a RPGčko je skvělá kombinace, tak to víme, že jo. Level design, no to víme. Engines is not to be important. To je zajímavé, že jsem prostě všechno udělal tak, jak jsem měl, že jo. Měl jsem pluska tam, kde jsem... Tam, kde byly pluska, tam jsem to dal na max. Protože to je důležitý, To už mám zjištěný, že jo, zřejmě od toho minulého hraní. A stejně i přesto, že jsem to udělal tak, jak by to mělo být, a přesto, že Cyberpunk a RPGčko je skvělá kombinace, tak dostanu zatracený 4,5. Sakra. Takže vyvineme nový engine. Tím se dostaneme určitě před naší konkurenci. Budeme mít lepší grafiku. A na tom přece záleží nejvíc. No, 9000 kusů jsme prodali. Není úplně nejhorší. No ne, je to blbý, no, je to strašný. Tak jo, máme nový engine. Takže jsem vyvinul custom engine. Jo, takže si můžu vytvářet svůj vlastní engine. A začneme takhle. Create custom engine, výborně, tak se bude jmenovat engine, bude se jmenovat VIG 1,0, tak grafika, jo, na to investujeme docela těžký prachy, co koukám, budeme moc ukládat hry, jasně, a lineární příběh, story quest, to je za 90 už jsem v tom, co? Ty bláho, to mi zbude nějakých 40 tisíc. Ne, lineární příběh nechci. Nemůžu jinou grafiku, 2D grafiku. To je verze 2 už, no, tak dobrý. Tak uděláme takhle. A jasně.
Jo, vyvím svůj nový engine a jakmile bude hotov, budu moc použít k vytváření nových her. Tak paráda, tak snad se to povede. Snad to bude stát za to teda ten engine, protože na tom bude záležet zbytek mé kariéry, vzhledem tomu, že mám 80 tisíc. Tak. VIG 1.0 je hotov. Takže použijeme to naší nové hře. Máme nějaký novinky, no jasně, Ninvento se prodává jak blázen, nikdo to nečekal. No jasně, všichni to milujou. Táhněte. Tak. A co teda uděláme? Vezmeme... Jo, já jsem... Počkat, já jsem chtěl udělat to... Uděláme ten lovecký simulátor, to bude... Výzkum, topic, hunting. Jo, vyvineme lovecký simulátor. Šup, tyjo, nebo normálně budu na mizině za chůku za ty prachy. Znajem. Dělej, vyvíjej to, šup. Se drbeš na hlavě. A výborně, tak máme hunting, můžeme vytvořit novou hru. Téma hunting, žánr simulace, platforma. Jo, abychom se mohli vyvíjet na Ninvento, tak budeme potřebovat 80 tisíc, abychom si koupili licenci. Nechci, nemám. Tak, a engine VIG 1.0, to stojí 15 tisíc do začátku, takže, wow, už to stojí 35, jak to, že, to nechápu, takže, to jsem nepochopil nějak nikdy. Vytvořil jsem si vlastní engine, ten engine obsahuje 2D grafiku v verzi 2, ten engine použiju, díky tomu mi to stojí víc. A když vyvím hru, tak stejně musím znova použít 2D grafiku V2, za kterou si znova zaplatím. A cože? To fakt bude jako tohle z toho... story, Hunting Simulator story asi nebude moc důležitá, co? save game. Všechno, investujeme do toho všechno. Bude to naše hop nebo trop. Bude spíš trop, tyjo. Proč vyvím? Dialogy v hunting v loveckém simulátoru asi nejsou třeba, co? Hleda, že bych si chtěl pokecat se srnkou, ale to asi ne. Tak jo. Jako umělá inteligence, oni taky nebudou ty zvířátka moc chytrý, ale tak... Aby to nebyla úplně nuda, ta hra. No, teď se mi zase bude ještě 8 tisíc za nájem. No jasně, takže mám 7 tisíc, takže za... Na příští nájem už mám, nemám, takže paráda. Sounds, hele, všechno na max, protože... Podle mě v loveckém simulátoru... Já jsem to nepojmenoval, ne. A měl jsem tak skvělý název. Ne, kecám, neměl jsem žádný, ale to je jedno, prostě lepší než... Hra číslo 4. Tak jako v loveckém simulátoru. Au, ještě dám 5000 za tohle, no tak to je skvělý, to budu mít 1.9. Design světa, to je určitě důležitý. Grafika, taky, navíc mi to tady píše. A zvuky podle mě taky, že jo, protože sedíte někde za bukem a čekáte na tamhle nějakého bažanta, tak ty zvuky... Taky ty okolní přírody, tak to musí být kvalitní, že jo, tak jo. Když nevím, jak to tady od toho počítače všechno dělá, že by měl jít tak nějak do té přírody a začít to... Těch bugů, 10! A to bude tragédie, já nemám prachy, já jsem v mínusu. A jo. No, takže jsme... Povolili nám jít do mínusu. Jo. Máme maximálně minus 50 tisíc, jakmile pojedeme přes minus 50 tisíc, tak jsme v háji už. Takže tahle hra musí být sakra velký úspěch. Jo, teď mě to nezajímá.
dělejte. Jasně. Ježišmarja, ano, budu vyvíjet to cílená to zákazníky, jo, budu cílit. Dobrý. Ještě něco? Už nic. Tak, konec hry. Těch bugů tam bylo. Boha. To já jsem to zapomněl pojmenovat. Můžu to pojmenovat? Jo, můžu to změnit. Jak se to bude jmenovat? Myslivec 2D. Tak jo. A mám nový výzkum monozvuky, no, tak dobrý. A game tutoriály. Tak jestli tohle nebude kasovní trhák, tak jsme ten let's play nějak moc daleko nedotáhli. Což je docela naprd, protože minule jsem to dotáhl docela daleko. 8 z 10. 7. 9. Chci 9. 7. Dalej, 9. 6. Si aj srandu, ne? 6. Tak šup, potřebuju prodej obrovský. Jasně, no. Takže... díky úspěchu té test konzole Nintendo se objeví drby, že společnost Dvéna chtějí vydat vlastní konzoli. To prodává, jo, dobrý prodej je docela velký, 8,5. Jo, jsme zpátky. Teda ale v druhém týdnu ten prodej docela dost spadl. Jako docela dost hodně. No, budeme aspoň zpátky na stovce. Dobrý, tak vygeneruji zprávu. 7 průměrný hodnocení. Jo, byli jsme na 13. místě, to je krásný. Prodej. No tak úplně nejsme, úplně nás to nezabilo. Nepoložilo nás to. A Vena vydala svoji novou konzoli. Master 5. Nebo Master V. Asi spíš Master 5. No super. Ale lidičky, mě konzole nezajímají. Takže. Hunting a simulátor, skvělá kombinace a story a quest nejsou důležitý pro tuhle hru. To vím taky, to je potřebu. Research, co vyvineme? Jo... 40 tisíc. Ještě nebudeme nic vyvíjet asi. Možná topic vyvineme nějaký novej. Oh, dungeon! Budeme dělat RPGčko. To je všechno. Potřebuji si nechat prachy. Teďka totiž vyvineme tu hororovou adventuru. Hororovou adventuru vyvineme. Furt se to jmenuje Game 4. Teď jsem to přejmenoval na Myslivec 2D. Takže jsme vyvinuli dungeon. A uděláme novou hru. Uděláme... jak se bude jmenovat ta hororová adventura? Třeba... Vřískot, ne, to je film. Ty bláho, mě nic nenapadá. Tak já nevím. Hororová adventura. Tak třeba... Počítání mrtvých. To jsou názvy. Ježíš, já jsem vůl, dítě, já jsem nevyvinul ten horor. Já myslel, že ho mám už to, hotovej.
No, nemám, samozřejmě, že ne. Maria, myslel jsem, že horor už mám. A nemám. Tak ještě, že na to mám body. Tak, šup. Oka, děli oka. Tak. Sále dobré počítání mrtvých, protože mě nic lepšího nenapadá. Horor, žánr adventura, platforma písíčko, protože adventury jsou na tom skvělý. Hrát adventuru na konzoli, no teda fuj. Použijeme náš engine VIG 1 a bude nás to stát 35 tisíc, jo. Wow. Ok. Tak. Jo, ono už je to v ceně, jakoby. Aha, takhle, ono už je to v ceně. Ta grafika. No proto, jsem si myslel, že platím navíc. Tak, šup. Story quest, jasně. Engine ani tak ne, takže ho dáme sem. A tohle taky tak ne, takže dáme takhle sem. Ráda. Šup, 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 šup. Wow, tak tady nemám. Asi dialogy budou důležitý v adventuře, ne? Umělá inteligence asi ani tolik ne. Tam není jako, co by tam potřebovala umělá inteligence. A level design bude docela důležitý. Dáme takhle. Uvidíme. Uvidíme, co nám z toho vznikne. Snad něco pořádného. Je, ano. Byla vydána nová konzole Master V. Nebo Master teda 5. Ale to nás PCčkáře vůbec nezajímá. No. Tady fakt totálně nejsem jistý. Tady to nechám všechno naplný. Necháme to takhle. Tím mi se zkazíme asi. Design teda 20 designu. Šup. No. Ještě bodík do designu. No jasně, takže nově vydaná konzole Master 5 nemá dobrý marketing v severní Americe, ale bude se dobře prodávat v jiných částech světa. Nedostanu žádný bodík. Tak jo, no. Takže máme hotovo. Budeme mít rekord. Paráda. 19 design. To je krásný. To je krásný! Vylevlovali jsme? Akorát tak nějak netuším, k čemu ty úrovně slouží, ale tak budíš. Možná jakože jsem v tom lepší pak. Asi to bude ono. Asi to bude ono. Tak, vydáme hru, tak jsem zvědavý na recenze, pokud nebudou příznivý, tak budu docela naštvaný. Bude rage quit. Jo, 8. I když Stargames dává vysoký score vždycky. Jo. No, 9. Jolej, 9. Šup. Šmejdi All Games, tyhle. Ty mi vždycky dají nízký hodnocení. Vždycky. Tak paráda. Bylo docela dobrý. Prodává se to taky docela solidně. Jsme na 8. místě v prodeji. Myslím, že si vyděláme slušný prašule teďka. Jo. Podle našeho výzkumu trhu je nedávno vydaná hra Počítání mrtvých nečekaný hit. Vývojářské studio Very Important Games je poměrně nové na herním trhu a nemůžeme se dočkat, s čím přijdou příště. Tak jo, to já se taky nemůžu dočkat. Ale já už vím, s čím přijdu příště. Příště přijdu s pořádným RPGčkem, Dungeon RPGčkem. To bude pecka. Bude 9 z 10. 10 z 10 určitě.
Tak jo, vygenerujeme ještě zprávu. 7,75, jo, zase, prostě po... Šmejdi z All Games mi to snížili, jsem mohl mít 8. Ah. Ale viděli jsme 171 tisíc. Jo. To počkej, jak to, že to nemůžu posunout? Tak proč to tam je, když to nemůžu posunout? Tak jo. paráda, no. Docela dost fanoušků už máme. Ha. Nový výzkum. Casual games. Tak paráda. To ještě ale nejsou mobily, ne? Počkám s casual games, počkám až na mobily. Jo, tak zdá se, že Govodor G64 pomalu ztrácí podíl na trhu oproti ostatním výrobcům PC. No a zdá se, že jeden ze zaměstnanců řekl, že společnost nebyla schopná představit dražší modely počítačů a nebyli tak schopní konkurovat podstatně pokročilejším PCčkám. Ne? Tak jo, máme zprávu. Takže level design, level design není důležitý. Level design není důležitý pro adventuru. Mně se vždycky zdál jako level design, jako když to hezky vypadalo ten level, že se mi to zdál vždycky pěkný, jako. To jsem si právě říkal, že pro adventuru je to docela jako ne úplně 100% důležitý, ale že jako jo, jako neodfláknu to, že. No nic, tak jo. Hraje. Už z trhu pryč. 251 tisíc. 35,899 prodaných kusů, to je krásný. No a to bude všechno pro tentokrát. Příště se pustíme do vývoje pořádného RPGčka. To bude hit, to určitě, jo. Musí to být hit. Já už nevím teda, co s tou hrou dál. Ale já vám dneska děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau. We'll be right back.